Ano, Elišku, co ty tam děláš s tím dědou? Žabičky, jako no, šabiček jo, zelených, to si pamatuju. A teď s tím jako jo. Jo, Míšičko. My tohle nám dala ta čárová. Teta čárová. Ano. Jo. Tady někdo pracuje v ofisu. To my. No. Išo. Teď se dívám touka. Teď se dívám. A mě ta kamera zrede. Aha. Ještě podíváme dolů na písku. Ale tam je tma, tam nebude vidět. Já vidím bez brýlí. Zatím ještě trošku, jo. Jo. A máš klíček, je to tak pověc něco. Takhle vypadá, že nemáš mluvit. No, nepotřebuje mluvit. Ne, ale domluví se. On má nebo domluví teta, se. Tety. Ne. Mám tak divný, se na té kamery.